Takže čau lidi, já jsem Ivoš 155 a já vás vítám u dalšího videa na kanále Czech Production. Jinak mě trošku omluvte, mám kašel. Dnes to po delší době bude opět ze hry World of Tanks. A je to už 4. díl. Tak, nějak jak jste si všimli, natáčeli jsme hororový speciál a začal už taky natáčet Landir.cz, což je dobře, doufám, že se vám líbí. Plus děkuji za odběr uživateli, který se jmenuje Matilda KV1CZE. Bude samozřejmě zapsaný v síni odběratelů. Pokud nevíte, co je to síň odběratelů, podívejte se na video, kde jsem to stavěl. Tak, to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Jo, jinak tohle video to už natáčím po druhý, že když jsem ho natáčel poprvé, tak se mi tak šíleně, neskutečně ta hra bugovala, že jsem to prostě vzteky vypnul a já doufám, že teď už se mi to bugovat nebude. Takže v minulém 3. díle jsme si vyzkoumali tenhle německý tančík, za který si nedáme bitvu. Odehrál jsem 2 bitvy a to jsem tak asi posoudil, tak to lagování způsoboval Fraps. Byl jsem poprvé na mapě Vichřice. No a teď jsme na mapě Doly. A je to tu jako střetnutí. No a přesně o tomhle mluvím. Trvá to 1 000 000 let, než se to načte. No ale tak. Takže jak vidíte, jsme dole. Jsou tu 6kový týry. No, budeme mít problémy. Myslím si, že už budeme mít problémy na ty 5kový. Jak možná se ptáte, proč tak teď dlouho nevycházely tanky. Nějak jsem neměl chuť do natáčení World of Tanks. Ale teď už snad vycházet budou. No, jak vidíte, spotnul jsem se když začala bitva, tamhle ty se ještě ani asi nespawnuly. Podle mě ten server prostě totálně narvaný. No a je to tu buggy, lagy. Tak uvažuji, jestli si nesnížit nějak tu kvalitu té grafiky. Jelikož to je opravdu hrozný. Oni ho ještě nezničili. Já myslím, že už ho zničili. Tamhle, už ho zničili. Možná by jsem ho mohl zničit a tamhle je takový tančík, kterýmu se radši vyhnu. Jdeme tam, já jedu rovnou obsazovat základnu. Tak teď se mi to konečně nebaguje, ale nechci to zařeknout, musím začukat. No, tamhle jedou a už je to v háji, musím rychle někam zalézt. To budu obsazovat, no sakryš, tady takhle za tím barákem. Ale přesto zkusím někoho najít. A teďko tady na mě někdo střelil. No a je po mně. Na to si počkáme, ty to musíš dát. 52, 5, 8. No. 90. Teď to dáte, hoši.
Aj karamba. No. No dobře, dáme zpět do garáže. A teď si dáme, protože já vám ukážu tady výzkum. Chci vyzkoumat 4. tier u Čechoslováků, proto si dáme bitvu za LTVZ 38. A je tu mapka Horský průsmyk, kde jsem poprvé. Tyjo, dneska tu mám samý mapy skoro, kde jsem poprvé. Doly, teda tam jsem poprvé nebyl. Ono se to načtlo. To je pěkná ta krajina, teď mě chvíli omluvte, já se napiju. Tamhle ta hora. No a kudy to vezmeme? Bych to vzal rovně asi, je to standardní bitva. Myslím si, že tu máme konkrétně šanci, ale ne zas velkou, kort na ty 5. týry, ale ty 4kový, ty bychom zmáknout mohli. No. No vypadá to... že nás tudy... Ale jo, mohlo by to jít. A pokud se díváte na Matys hraje tak, ten je tady taky tudy, v jednom díle. Myslím, že dokonce v prvním, tak a tady to rozjedem, dámy a páni. No. Jako ty textury té vody. Ale jo, no. Ten vodopád, ten je fakt pěkný. A zase nám to laguje, co s tím? Grafika. Já dám normálně minimální. Ne. Takže dáme nízká. Ne. Tak. Může to několik minut trvat, takže to radši udělám, až skončím tohle video, ale opravdu... Laguje se to hrozně, hrozně. Vůbec to není plynulý, jsou tam takový ty sekavý pohyby. Jestli to je frapcem, nevím. No a tady jich je nějak hodně, takže okamžitě pomoc. Jaj. Jsem ho netrefil. Ale dobře si je tu dáváme. Ty vole. Jaj, škoda. Bylo jich tady teda hodně, ale my jsme je nějak dali. No a oni jsou tamhle, ty zmeťuchové. Takže to vyjdem tudy. Je to tygo, co nejmi má... Dobře. Já mám 16. Co nějaký Slováci? Ale o co chci chodit teda? Že jestem jakýmž pedofilem? What the? OK. Zatím teda vyhráváme a tady na tom
si doufám pochutnám. Jo. A tamhle je nějaký dělík. Tak ale rychle. Dokud ještě. Ne. Už ho zničili. Pádně tady bude ještě jeden. Neobsazujte základnu hlavně. Chci toho dělíka. Tak nic no. Takže jsme tuhle bitvu vyhráli. Pro mě teda nic moc no. ...250 bitev. No a v těch dolech jsme nakonec prohráli, to je škoda. Jsme to měli hezky našlápnutý. No já myslím, že máme ještě čas, takže si dáme za T28, to jsme dneska ještě nejeli. Bo já jo, ale vy ne. Nebo v tomhle videu jsme to nejeli. Já mám zase výrazy. No. Člověče, je tu víc středních tanků než lehkých tanků v téhle frontě. Tak. Toto. Ale je tu hodně tanků, já se nedivím, že se to tak laguje. Ještě když máte zapnutý fraps, tak ono to chvílku trvá. Tohle to už trvá teda hodně dlouho, ale jsme v Erlenbergu, tady jsem byl, myslím, jednou, možná nikdy, ale určitě jsem tu mapu už viděl. Takže tak. No jasně, že jedna chyba může vést k porážce, to tu píšou. No. Jinak, jak jste si určitě všimli, tak Landir.cz zatím natáčí ochutnávky. Což je možná takový menší kopírenk, ale ani ne. No a takže už se zase hraje bitva, protože Matilda, teda Carlos 340 je modrý, to znamená, že zasáhl někoho z našich, myslím teda. A ono je to střetnutí, aha. OK. Teď se podívat na tohle. Jak koukám, jsme vysoko. Takže tu teoreticky máme šanci. Na nejvíc jsou tu ty čtyřkový týry, no. A oni si nějak dávají na čase, ale hošankové. Ne ty naši, ty jejich samozřejmě. Jak jste si všimli, tenhle ten tank je hrozně rychlej. No, tebe nevidím. Ale mě očividně někdo vidí. Teda teď už vidí jenom ohořelý trsky mýho krásného tanku. Si jsem tam vyjel až moc. No. Kolik nám zbývá u Čechoslováků? No docela ještě hodně, takže si dáme další bitvu za LTVZ 38. A jsme na mapě El Haluf, kde jsem snad taky podruhý. No a opět je to střetnutí. Jsme sice dole, ale jsou tu čtyřkový týry na nejvýš.
Takže opět, jak říkám, máme nějakou šanci. Teoretickou. Já v to teda doufám, že máme šanci. No celkově, když si ten náš tým tak prohlídnu, mohli bychom vyhrát. No tady jsem se snad ještě nikdy nespawnul. Každopádně, já bych to vzal. Rovnou tam. A tady bude dobrý výhled. Teď co, já zůstanu tady a budu vám, jak se říká, krýt záda. OK, tak nebudu, no. OK, tak možná budu. I když spíš ne. Do prčici. Já jsem docela nakřivo. Což se mi teda nelíbí. A tamhle už máme nějakého kamaráda, kterého chci zničit. OK. Já vím, že tam jsi. Někdo obsazuje tu základnu. To znamená, že já se tam vydám a toho chlápka zneškodním. No. Přesně tohodle lehoučkýho tančíka, který si myslí, že nám ujede. Ale to si jenom myslí, že já tady hezky najedu, trefím ho, on mi znehybní podvozek a zničí mě. To je taky jedna z možností. OK, to se úplně nepovedlo. A v Erlenbergu jsme prohráli. Tenhle ten díl se nevyvíjí úplně nejlíp. No každopádně, já bych si dal ještě jednu bitvu a tohle video bych ukončil. A dáme si bitvu to už jsem měl dlouho, za 43M.Toldy3 bitva. Jsme na mapě Velký park, úplně dole, super, no. Pětkový tančíci. Mají tam škodu, OK, tady moc šancí nemáme, no. A ona si ta mapa stejně asi ani nenačte. Tenhle ten díl, já ho speciálně pojmenuju díl ve znamení lagu. Ne lagu, spíš díl ve znamení brždění. Jo. A přihlaš se tam. Ty zmetku. Přihlaš se tam. OK, no. Já jsem se už dlouho nemohl dočkat na tenhle 4. díl. A já tady ten díl, nebo tuhle sérii plánuju
udělat takovou nekonečnou. Teda já doufám, když já si stejně myslím, že mě jednou přestane bavit, ale chci udělat takovou, něco jako třeba Pedro natáčí Minecraft, prostě, že nikdy nebude konec, že, protože, že jo, ve vodku je tam jakoby konec, ale, ok, tady zajdem hned zpátky, protože to stejně nemá cenu. OK, toho zničili. A OK, poškodili jsme ho. A oni mě zničili. OK, no. Každopádně, já bych tohle video možná ukončil, jestli není krátký a není. Bych tohle video možná už ukončil. Dneska jsme si teda zajezdili, moc jsem si tenhle díl neužil, protože to bylo takový sekavý, furt se to lagovalo. Vpadně, já doufám, že se vám přesto i ten díl líbil. Nezapomeňte dát like a já se s vámi prozatím loučím. Čau.